Čau, já jsem Nosmeky a vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tady máme video ohledně legendárního podzemí, sice nemám moc informací, ale ukážu vám nějaký obrázky, kdy jste je možná viděli. Každopádně ano, zítra přijde nový legendární podzemí do Shakea a já se na to neskutečně těším, jsem fakt zvědavý na ty itemy. A dneska ještě budeme točit video se Strouhem, takže to buď to vyjde taky ještě dneska, anebo zítra, uvidíme jak se to povede. Každopádně chtěl jsem pro vás natočit takovýhle informativní video, mrknem i na postavy, co se změnilo a určitě plánuju udělat hodně videí z toho, protože konečně se něco děje zase v té hře a budou probíhat i pořádné eventy, mrknem do pošty, mrknem taky na ty obrázky, máme tady připravený hezky od Pepy Šimka na Facebooku, sice to jsou jenom screeny, obrazovky nebo screeny, je to vyfocený mobilem, ale myslím si, že pro nás takhle pro video to postačí. Tak jo, tady to prodáme, tady to rozeberem, mám tady i nějaký epiky a počkat, co? Oni předělali to, jo? Jak se tomu říká? Vzhled těch drahokamů, wow, tak to je hustý. Popravdě řečeno, možná se mi líbily víc ty starší, ale tak to čumím. Wow, tak to je hustý. A zajímalo by mě, jestli je to jenom takhle u legendárních nebo u všech, je to u všech. U všech kamenů máte takhle nový vzhled, OK. Za mě ta lepší byla asi ty starý, protože takhle je podle mě dost blbě poznat, že tohle je třeba malej gem, jo. Takhle mi to přijde, ale hustý, aspoň rovnou tady máme i takhle do videa něco novýho. Tak to je paráda. Jak známe všechny LEGO epiky. OK. Tak pozor, Soptík nám tady poslal všechny LEGO epiky, tak to si tady otevřem. To si tady rovnou se to podíváme. Reklama. Hezky reklama takhle, paráda. Takže dneska to bude trošku zmatený video nakonec, ale to doufám, že vám to nevadí. Máme tady teda video od Neutrála, OK, dobře. A mrknem na to teda, já to tady zkusím najít. A ukaž, tak to se rovnou na to podíváme, rovnou to trošku zvětšíme, rovnou tady uvidíte, co poslouchám teď za písničky, to mi asi vůbec nevadí. A jdem na to, takže mrknem na to. To je zbraň Navara. No tak pozor. Na to mrknem. Tak, máme tady nějaký gold ten. No prostě zlatý dám, OK, tak to je hustý, já se tady vemu řetkvičku, nebo spíš asi nevemu, protože bych nemohl mluvit, ano. A tohle to bude teda pravděpodobně... Nevím, co tohle bude, Goldram. To byl asi ten přívěsek, OK, každopádně my to proskipujeme. Kladivo, tak to bude provara, tak tohle zbraň se mi docela líbí, vypadá to docela zajímavě. Potom tady máme takovýhle album, hustý, tak to je taky pěkný. Tak to je paráda, wow, tak to čumím, rovnou tady můžeme mrknout na ty nový itemy. Tady máme kelímek od kelímkáře, wow, tak to je hustý, tak to čumím, tohle jsou pěkný itemy, jako. Zatím mně se to líbí teda, nevím, co Soptík na to psal, ale mně se to zatím líbí. A skáču vám tady reklamy, rovnou tady máme i tohle to doufám, že nebude štít. Jestli je tohle štít, tak to je takový jakože mech. No tohle bude asi štít. No tohle asi není úplně nejlepší. Každopádně, co se dá dělat? Tak, co tam máme dál? Ukaž nám to. Rovnou tady máme i zástěru, tak to je hospodskýho zástěra a to je brnění. OK, fajn. To asi jde. Takovýhle pantofle, jo. Kdo má tyhle pantofle? To mě zajímalo docela. Jo, jasný, abavu. OK, dobře. Tak, tohle to je... Tohle nevím, co je, actually. Tohle by mě zajímalo, to jsou jako rukavice? To jsou rukavice. Nejde něco společného s králíkem, tím takovým tím? To by mohlo, protože to je docela taky symbol té hry. A myslím si, že by to mohlo být něco společného právě s králíkem. S tím hrůzostrašný králík, nebo jak se jmenuje. OK, fajn. Tohle je čapka, tak to má abavovu, paráda. A prkno od záchodu, tak to je prsten. To je prsten, jo? Ne, to není prsten. Tak co to je? Počkejte, jsem trochu zmatený. Je to prsten? Jo? Hustý, OK. Tak to je zajímavý. Ne, není. Počkej. Musím se na to mrknout. Mrknem i tady do Alba.
A jo, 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 je to prsten. Dobrý, tak to je prsten. Takováhle kravata je v tom. V... Ten náhrdelník, ano. A potom tady máme pásek takovýhle a tady rám. OK, a zbraň na mága tady ta nemáme. Nebo máme. Nemáme tady zbraň na mága asi, co? Nemáme, je tady jenom na bara. OK, dobře, nevadí. Ještě vám ukážu tady rovnou ty screeny, jak bude vypadat ten dungeon. Takže takhle nějak bude vypadat vevnitř. Potom tady máme hospodskýho, to bude jeden z bossů. Potom tady máme takhle prostě nějakýho moba. A rovnou tady máme i jak to bude vypadat, bude to vypadat takhle, takže zase trošku nějaká změna, vypadá to docela pěkně. Vlastně půjde o to, že to bude jakoby, jak to říct, že jakoby toho šejka napadli prostě zombíci, dá se říct, nebo prostě, je to takové jako něco jako temný svět, no. Čili mi to něco jako, když máte v podzemí ten temný svět, tak je to něco takového podobného. A tady máme ještě jednoho moba a to je zatím všechno. Každopádně, přijde mi to, že zatím to video je takový zmatený, doufám, že vám to nevadí, já vám chci ukázat všechny novinky, takže za mě i pecka novinka tyhle ty gemy. Vypadá to pěkně, jako vypadá to pěkně, ale budu se na to muset zvyknout, to jako určitě. Jako koukal jsem, co to tady mám, že jo, tohle je Lego gem malej. A koukal jsem, jak to prostě vypadá teď jinak úplně, ale hustý, hustý. Zkusím nějaký podzemí a pak bych to asi tady ukončil, určitě ještě uděláme dneska to video s tím strojem, jak jsem říkal, a tam to proberem. Protože myslím si, že máme se na co těšit. Dáme tady třeba 5 hub. A nebudeme to nějak hroutit. Kunigunda vzal docela pěkně, to bychom mohli dělat. No, kdybychom tady nedostali kryt a kdybychom to tam zakrytovali, tak bychom to teoreticky možná dali. Každopádně i já to nechám na 135. A tady ještě podle mě mám možná čas, no, ale doufám, že už to dám. Dneska potřebuji udělat level. A pak to bude paráda, rovnou mrknem na ty eventy. Ať už to máme celý, takže budou eventy, budou... bude akce na houby, potom bude více XP, více zlata, více surovin, více kovářských bodů, takže budete moct zase rozebírat 15 věcí denně a zase taky budete mít více bodů v toaletě, takže když tam uvidíte třeba gem, tak za ní dostanete 60 a taky více krmiva u mazlíčku, pro mazlíčky a rychlejší zvíře. Jo, takže třeba s Raptorem vám 2,5 minutový quest bude trvat jenom 0,5 minuty. Jako pořád vám to sebere 2,5 minuty touhy, jo, 2 pade, ale budete to mít prostě rychlejší. Jo, to je za mě super, protože já nemám teď žádný písky, takže jako čekat 0,5 minuty na quest mi asi nebude dělat žádný problém. Teď to taky trošku kosmeticky upravili a jinak tady asi nic novýho není. Takže to bylo asi nějak tak všechno k tomuhle narozeninovému updateu, dá se říct, že to je update. Můžeme to tady ještě prošmejdit, jestli tady není něco nového v pevnosti, asi ne. No a těším se na to, no, na LEGO Dungeon se těším, protože zase prostě to jsou epiky zdarma, goldy zdarma, všechno úplně zdarma, jo. U pro free to play hráče je to skvělý. Ještě se mrknem, co se tady psa v chatu. Jak známe i všechny LEGO epiky, za mě polovina skvělá, polovina strašná, třeba ta zbraň na mága a Luka se mi vůbec nelíbí. Ty itemy se mi líbí docela, až na nějaký, no nějaký teda nic moc, no uvidíme, já asi dám zase třeba 3 itemy, víc asi ne. 2 itemy zvládnete podle mě získat zase úplně v pohodě free to play, uvidíme, já si myslím, že to bude jinak. Stejně jako minule, takže to by bylo asi u mě úplně všechno z tohoto videa, doufám, že nebylo moc zmatený a doufám, že jste si ho užili a já se budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně, budu moc rád za každý komentář, za každý like a můžete mi sami napsat, jestli se na to těšíte, tak jo, čus, haha.